můžeme říci, že nic není jisté, kromě dvou věcí. Že zemřeme a nevíme kdy. Všechno ostatní je nejisté. Ale tyhle dvě jistoty máme. Ta první je relativně pochopitelná a ta druhá je poměrně děsivá, protože ta neurčitost toho, kdy ten okamžik smrti nastane, je jednou z věcí, která je v buddhismu vlastně jedním ze základních motorů praxe. Protože to, že vlastně nevíme, kolik toho času ještě zbývá, tak nás nutně nutí k zamyšlení, zdali ten čas, který nám zbývá, jsme schopni využít správným způsobem, zdali tím časem nemrháme. Buddha říká, že těch příčin pro naši smrt je víc, než příčin pro ten náš život. A to balancování, neustále balancování vlastně na hraně toho života a smrti je něco, co by mělo vlastně člověka vést k tomu, aby si uspořádal priority toho svého života. Uspořádal priority tak, aby nemusel odcházet s lítostí z tohoto světa, aby odcházel připraven. Je to tak, jako když například jsme na nějaké cestě a zastavíme se v nějakém hotelu, tak také nezačneme ten hotelový pokoj zdobit a přemalovávat, kupovat do něj nábytek a já nevím co všechno, protože víme, že za nějakou dobu prostě ten hotelový pokoj opustíme a pojedeme zase někam dál, takže nemá smysl tyhle z těch věcí dělat a stejně tak bychom ideálně měli si trošku udělat pořádek v těch svých aktivitách a v těch svých prioritách tak, abychom byli schopni využít ten čas co nejsmysluplnějším způsobem, zároveň vlastně poznáním smrti a procesu smrti, přirozenosti smrti, abychom vlastně také odstranili ten děs, který z toho máme a byli jednoduše připraveni. Až ten moment přijde, tak jak se říká, štěstí připraveným, tak stejně tak i v momentě smrti je to přesně tím způsobem. Já vás vítám v hlavním chrámu Centra pro tibetská buddhistická studia Rabten Chedar Ling v Liberci, které bylo založeno v roce 2000. Nacházíme se vlastně v prostoře, která je plná různých zobrazení buddhů a různých meditačních božstev. Tento chrám náleží vlastně k tibetské tradici školy Gelug. A to centrum samotné jsme vlastně začali budovat s cílem zpřístupnit zájemcům o buddhovo učení, o tibetskou tradici například, aby jsme nějakým způsobem zajistili, že bude přístupné nějaké místo, kde se lidé mohou dozvědět autentické zdroje, vlastně, kde můžou najít autentické zdroje informací, mohou se setkat s autentickými učiteli. Takže v tom roce 2000 jsme se vypravili, taková malá skupinka, tedy z Liberce do Švýcarska, do Institutu pro vyšší tibetská studia Rabten Chedar Ling, které je situováno u Ženevského jezera. A tam jsme vlastně jeli s cílem navázat kontakty s tamnějšími učiteli a požádat je také o pomoc se založením tohoto centra v Liberci. Od roku 2004, od dubna vlastně stabilně sídlíme v tomto domě a pomalinku se ten dům přebudoval vlastně v plnohodnotný tibetský klášter s tibetským chrámem, buddhistickým chrámem. Takže když sem někdo přijde, tak ho většinou upoutá neobvyklá barevnost, která je právě typická pro tibetskou tradici, která si velmi hoví v pestrobarevnosti, takže ten chrám je takový pestrobarevný.
Máme to štěstí, že ještě stále sem přijíždějí také učitelé, kteří skutečně studovali ještě ve starém Tibetu. Jsou to staří lamové, kterým je mezi 80 a 90 lety, tak ještě stále cestují a učí, takže máme stále ještě i tu unikátní možnost přijímat učení od někoho takového. A my jsme vlastně se o buddhismus začali zajímat někdy v 91. by se dalo říct, že byly úplně takové ty prapočátky nějakého pojetí, že nějaký buddhismus existuje, že existoval někdo jako Buddha. A v těch počátcích těch 90. let bylo velice těžké najít jakékoliv informace o buddhismu. Dokonce i zobrazení Buddhy bylo velice složité najít jakékoliv. Dneska si můžete na internetu objednat, co chcete, najít si tam jakékoliv zobrazení chcete, můžete si ho vytisknout, můžete si ho nechat poslat z Číny nebo z Thajska nebo odkudkoliv. Není to žádný problém, ale takovéhle možnosti v těch 90. letech nebyly. Takže jakákoliv drobná zmínka o Buddhově učení, jakékoliv byť malé zobrazení Buddhy bylo vlastně velice vzácné a my jsme všechny tyhle věci schraňovali s opravdu takovým jako intenzivním zaměřením, protože to prostě nebylo k sehnání. A ti vlastně první naši zájemci o buddhismus, kteří vlastně se o buddhismus zajímali už v těch letech za dob komunismu, tak jejich situace byla ještě horší, protože tam vlastně jediné informace, které oni měli, tak byly většinou samizdatové překlady. Takže právě paní doktorka Pávková nám vyprávěla, která překládala od Geshe Rabtena knihy, vlastně potajmo přes průklepáky se to psalo na psacím stroji, vlastně ty překlady a proklepávalo se to, takže každý ten další jakoby výtisk, který tam, ta kopie, která tam vznikala, tak byla nekvalitnější a nekvalitnější, takže ta poslední už byla sotva čitelná a tajně se to vlastně předávalo mezi těmi zájemci o Buddhovo učení, protože to byla ilegální činnost. Takže ta jejich doba byla ještě horší. My, když jsme začali se zajímat o buddhismus, tak už tady byla určitá možnost toho svobodného zjišťování informací. Ale problém byl, že ty informace prostě nebyly. A celá ta 90. léta se nesla vlastně v duchu neustálého intenzivního hledání těch informací. A to byl právě hlavní problém, že my jsme ty informace stále nemohli nějak dohledat v nějaké kompletní podobě. Vždycky jako člověk našel jenom tu něco, tam něco a tam něco, ale dohromady nějaký ucelený obraz to moc nedávalo. V těch 90. letech třeba ten internet se rozvíjel velmi pozvolna. To znamená, jakákoliv kniha byla velice ceněná. Dnes jsme v době, která už je o dost jiná, protože knih máme už celou řadu, které vyšly v češtině a na internetu není problém si dohledat, co chcete. Otevřete Wikipedii, tak tam najdete všechno možné. Problém je, že těch informací je možná až příliš a jejich kvalita je často velmi pochybná. Začíná být trošku problém, že v tom zmatku různých informací, které si můžete dohledat, zaniká vlastně jedna z těch hlavních věcí, která v buddhismu vždycky hrála velice důležitou roli, a to je předání toho učení přímo z učitele na žáka. A v dnešních dnech speciálně se začíná šířit ještě jiná, vlastně taková trošku takový nešvar dnešní doby, a to jsou různá online učení, kdy už vůbec ten učitel vlastně sedí stovky kilometrů daleko od toho žáka, něco říká na kameru a ten žák sedí někde jinde a to učení poslouchá. A ten kontakt vlastně mezi tím žákem a učitelem je fyzicky vlastně žádný. Takže my sice jako můžeme argumentovat, že je to velká výhoda, protože můžeme poslouchat různá učení, která bychom jinak neslyšeli, protože by to bylo příliš náročné jet třeba do Indie nebo tak podobně. Ale vede to k tomu, že spousta lidí, kteří mají zájem o Buddhovo učení, tak neuvěřitelně spohodlní, že vlastně už vůbec nemají potřebu se zvednout a jít požádat nějakého učitele o to učení, být s ním fyzicky v kontaktu, docházet na nějaká učení, věnovat se třeba nějaké společné praxi nebo společné meditaci, protože stačí sedět doma, zapnout si internet, naledět si nějaké online vysílání a tam se jakože vzdělávat.
Zpravidla se stane, že po skončení takovýchhle učení nebo po přečtení různých knih vlastně v člověku vstane víc otázek, než bylo odpovědí. A k tomu je právě důležité mít toho učitele, přímého učitele a za ním jít a toho se vyptat. Toho se zeptat, jak to bylo myšleno, jak to Buddha myslel, co je myšleno tímto, co si mám představit pod tímto a tímto pojmem. Například v té tibetské tradici tam je určitá věc, která je brána jako velice důležitá, a totiž, že učitel musí být v přímé, nepřerušené linii toho předání učení od Buddhy Šakyamuniho až k němu. Takže se musíme dobrat, že učitelem toho našeho učitele je tento, jeho učitelem byl tento lama, jeho učitelem byl tento lama, a když takhle pojedeme vlastně po té linii zpět, tak musíme dorazit až k Buddhovi Šakyamunimu, vlastně jako k naprostému základnímu zdroji všech učení.